První příklad. No, něco. Čtyři, fajn. Sofie. Výborně. Ivan. Tolik už jich dávat nebude, jenom 2, 3, 4, jo? Výborně, to bylo těžký, jo? Dobrý, Alenka. No, 4. Dva, výborně, Violetka. 3. A Adelka. 4. Výborně, takže tohle není problém, slyšíte to? Dobře, fajn. Ještě co tam bude přenášení toho tónu do svý hlasové polohy, jo? Oni zahrají třeba, nevím. Jo, a zaspívat to tam, kde vy to. Tak zkusíme, jo? Tak Gulat třeba. Aha, tak to byla blbej tón. Dobře. Super, super. Sofie. Dobře, Ivan. Právě nemusíš tak asi, jo? Kdybych mohl klidně. Jo? Tak, super. Alenka, teda, jo. Bezvadný, Marina. A zkus to hodit v oktávu níž, jo, když tady se škrtí. Ano, je tam, jo, to Ačko. Violetka. A Adelka. Jo, to byl takhle nejde, jednoduchý, nějaký jiný. Adelka. Aha. Super, jo. Слишком легкий. Takže tohle se můžete zkoušet i vy sami vlastně, jo? Zahrajte si to a zkusíte si ho zaspívat. Dobře.